další z obrazů je prapůvodní energetické sítě planety Země. To jsou krystalové energetické žíly. V obraze v pozadí je písek z Portugalska a z Havaje, křemík, hlavně v prostředku. Je tam velká vysoká koncentrace křemíku. Obraz je zaměřený na harmonizaci energetických těl, čaker, fyzického těla, aury, podvědomí, vědomí, okolního prostoru. Rozvíjí potenciál, intuici, vnímání. Obraz je zatím k dispozici. Kdo by chtěl se na to zeptat, hodně obrazu, stačí napsat nebo zavolat na číslo uvedené pod videem.